Ahoj všichni, já jsem Raminir a vítám vás u 14. epizody našeho Far Cry. Už je to zase nějaký čas, co tu nebyl. A rovnou takhle ze začátku můžete uzavírat sázky, když tady vidíte to auto, kolikrát dneska s něho udělám ponorku. No, já bych to viděl, že aspoň čtyřikrát. Tady se schováme, nepotřebujeme vyvolávat konflikt, anebo jo. Halo, slyšíš? Ať sem, střílím po tobě. To nevidíš, nebo co? Já vidím, že jsi trošku slepej, ale jako to se stává i v těch lepších rodinách. Tak okej, je mrtvej, v pohodě. Možná jsem si nemusel plýtvat náboje, no. Co se dá dělat? Tak mrknem se, co mají u sebe. Co to bylo? Nějaká soška? Já jsem to nějak nepostřehl. No, dolary. Doláče jsou vždycky fajn. A máme auto. A zdarma. Tak to se vyplatí. A nemůžeme náhodou do toho... Není on v Bedtownu? Mně se totiž zdá, že jo. Není dokonce. Wow, to je divný týpek. To je hodně divný týpek. No. Jako ideální by bylo dobít si náboje. Tak tady má to prej nevede. OK. OK, beru to. Může se stát. Takže pravděpodobně půjdeme tady. Tam se rychle přecestujeme. Dobijeme si náboje. Mrkneme, co máme za vybavení. Když tak si ho trošku pozměníme, no a půjdeme si s tím starým uchylákem promluvit. Co po nás zase bude chtít, i když s náma mluvil před chvílou. Nevím, co zase bude chtít. Tak. Co pak my máme u sebe? Můžu já se podívat, co máme u sebe? Takže máme u sebe tady tuhle fešnou zbraň. Super brokovnici bez nábojů. A AKčko. To by mělo být všechno, že? Tři zbraně. Takže munice. A potřebujeme do brokovnice, 100%. Útočná puška taky dobijeme a do lehkého kulometu, no tak jo, proč ne? To, že nemám peníze nebo co? OK. Palivo do plamenometu, to by mohla být sranda. Co je čtverka, mina. Dlouho jsme neměli plamenomet. To mě přivádí k myšlence, že bychom si mohli vzít plamenomet. Plamenomet. OK. Velká nádrž paliva určitě vezmeme. Proč ne? Tak a použít. A místo čeho si ho vezmeme? Místo tohohle. OK. To by šlo. Takže zpátky. O, to nepotřebuju signální pistoli. A vezmeme si tady samopaly. To budou samopaly, ne, útočné pušky to jsou. A my máme tady tuhle, co používáme. Jo. Můžeme tam ještě dát nějaký? Je, máme tlumič. Optický mířidlo. Reflexní mířidlo. Jaký je v tom rozdíl? Můžu to tam ještě namontovat? Dobrá. Dobrá. Tak to vypadá zajímavě. To tady máme. Takže to nemusíme nějak řešit. No a stejně už nemáme peníze. Takže jsme dokoupili veškeré možné věci. No a teď se zase můžeme vesele odteleportovat co nejbliž k tomu uchylákovi. Takže to vidím, že do Bedtownu. Takže šup tam. Tam zkusíme najít nějaké vozidlo a tím vozidlem se přesuneme. To by byl fajn nápad. Jo, to zní jako plán. To pravděpodobně udělám. Tak co, už jsme tady. Paráda. A co, nějaký auto. Bude? Nebo nebude? Co? Máme tady loď. No, jako ideální by bylo dostat se na tu věž, takže loď by nám teoreticky mohla pomoct. A loď snad potopit nemůžu, i když se svým super skillem pro potápění aut. No, nevím, jestli se mi povede potopit loď. To konec konců taky uvidíme. Takže vylez nahoru. Tak doufám, že je tady aspoň plná nádrž. Kde pak je to, ta blbost nařízení. A, tady to je. Tak co? A máme je. Máme jet kam, já si tam hodím point, ať mi to tam ukazuje. Tak, a jdeme tady ma. OK. Ne, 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 ne. Opatrně, hlavně opatrně, tak. Brzda plyn, a jdem. Teď už jedu. Furt neprůď. Tak. No, ne, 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 pozor na skály, opatrně, tak. No, zatím jsem to nepotopil. A taky se říká nechval dne před večerem, takže... Ještě uvidíme, jak to konec konců dopadne.
No, ale na tu věž by bylo fajn se podívat, protože tady už nic neuvidíme. Takže pravděpodobně si ještě uděláme zajišťku a mrkneme se na tu věž. Ta je tady před náma, ne? Je to tak? Je to tak, takže tam se mrknem. To bude chvilička. Snad to přežijete. Tak, jo, tady zaparkujem. Takže pamatujte si, že parkujem tady na té mělčině. Wow, ono to jede i na suchu. Dobrá kára. Tak, a jdeme. Nějaký auto nebo něco? Ne? Dobře. Takže tam budeme se vyběhnout pěšky, no, co se dá dělat. Už jsem běžel i delší tratě. Tak, kurma si to stříhneme. Ty moje zkratky, ty jsou taky pověstný, většinou to dopadne tak, že stejně musím jít po té cestě. No, ale uvidíme, třeba se tady má nějak vysoukáme nahoru. Ne, tak prej tady má to nepůjde. To je špatný, ale třeba tady má bychom mohli. Něco slyším. Hele, hele ty dva uchyláky tam. Schválně si odsaď sejmu. Já mám nápad, já mám nápad. Já mám dobrý nápad. Jo. Jo, přesně to. No tak, zase tak dobrý nápad to asi nebyl. Takže nenabíhat na ty pany s kulometem, s plamenometem, není to dobrý, ok. Ok, zkusíme to jináč. Není problém. Doufám, že se tam nebudu muset zase přepravovat. Ok. Tak, já už se zase pomalu blížím tady k naší věži. Teď jsem si za takovýhle super člun, nebo spíš skútr. Takže doufejme, že teďka se to povede trošku líp, no ten tak nejezdí po tom suchu. Tomu se to asi nedaří. Jak to vykoubeme? Pravděpodobně je zastřelím normálně někde pěkně ze zákrytu. To by šlo. To by šlo a pravděpodobně to taky tak provedu. Jo, teď už jdu po druhý si s ním pokecat. V pohodě, hro, jo? OK. Tak, vezmeme to zase tuhle zkratkou. Tentokrát víme, že to vezmeme tady má. Protože tam to nejde. Jo, to byl pták, já si říkal, co to tady je. Tak. Kde pak jste ty paní? Tam jsou nějací. A tady jsou další, že? Ne. OK. Co tady tyhle ty sejmuje takhle na dálku? Ty tam nepí. Toho pravděpodobně bolelo. Co mečíš? No jo, ty pan si chce hrát. No tak pojď. Bolí, že? Já si myslím. A teď nám pravděpodobně tady chytne celý les. Což je blbý. Tak pojď ty pane, pojď. Kde jsi? Pojď sem. Neboj se toho, já tady seš. Bych si mohl zakleknout. A zastřelit ho prevíta. Kdyby se nehejbal. Tenhle ten zaměřovat je celkem na nic. Ne? Jo. Ten je hodně na nic. Tady tenhle ten je daleko lepší. Aha, toho varana taky pro jistotu zabijeme. Divně se na mě díval. Dobrý, ok. Neštěstí zažehnáno. Ani to tu moc nechytlo, tak to je v pohodě. A nechci vyměnit. Má stejnou zbraň? Ne, nemá. A prohledáme tělo. Co máš pěknýho? Digitální hodinky, no tak to se vyplatí. Co dál? Pravděpodobně něco slyším. Ale nelíbí se mi to. Jo, tady je typán. A tady další varan. Umři, neřáde. Umři! No, děkuju. A ty taky umři. Nemyslíš si, že jsem tě neviděl. Tak. To by bylo. V tichosti jsme to tady vyklidili. OK. V tichosti, jak jsem říkal, jsme to tu vyklidili, takže si nikdo ničeho určitě nevšiml. No, tak ty seš parkourista. To je vidět na první pohled. Tak. Jo, tady má. Jo, děkuju. Už jsem si říkal, kurma, to zase vylezeš. Tak. Jo, tady má zase. A nevím, kde se tady berou ty lahna. Nevypadá to, že by si to tu moc udržovali. A jako, upřímně, já bych tady po těch lanech nechodil to udržovat. No. No, nechodil.
Tady tohle to vypadá, že se to každou chvilkou rozpadne. OK, tak tady to musíme obejít. Tak šup nahoru. Jsme tam, nebo ještě jedno patro? No ještě hodně pater. Jo, tady je starý dobrý žebřík. Jenom takhle nízko? OK, dobře. Tak ještě jeden? Jo, přesně tak. No, tak to už bude rychlejší. Konečně jsme nahoře. Tak, teď se mrkneme na to krásný panoráma, rozbijeme to tady zase. Tak, rozbij to, rychle, znič to, dostaneme nějakou zbraň. Což bude naprosto perfektní, protože zbraně zadarmo jsou přece jenom zadarmo, takže kdo by je nechtěl, no. Tak, no. OK, že by byl tady. Je to možný. Nějaká jeskyně. Jeskyňky jsou vždycky fajn. Tak, co pak máme? Úspěch odemčen. A nějaká bedna. Potrhaný plyšák. Je, jak jste věděli, že jsem si to vždycky přál. A já jsem nevšiml, co jsme dostali, ale určitě něco dobrýho. Jo, to dostaneme teprve teďka. Opatrně s těma rukama, ještě si je sedřeš. MP5. Tak, to se vyplatí. To se určitě vyplatilo. Tak, jak říkám. Dobrý je to, že to dostáváme zadarmo, když bychom museli za to platit, tak by to bylo přece špatný. Tak wow, brzdí kámo. Nebudu to muset znova, že ne. Že se mi to uložilo tady u té věže, doufám. Doufám. Prosím, ať se mi to tam uložilo, já nechci znova od toho zase tam Bedtownu. Jo, děkuju. Děkuju, že se mi to tady uložilo. Tady byl někde oheň, pokud jsem dobře viděl. Ne? Byl tu. Nekecejte, že tu není. A já jsem ho tu viděl. No, já jsem chtěl přiložit na oheň, no tak přiložíme takhle. Ani k tomuhle z tomu stromu. Tady pravděpodobně byl. Co, chytne nám to? Jo, mohlo by. Tak, no, tady určitě byl ten táboráček. Já jsem si to myslel. Tak. A vezmeme si zpátky našu tady zbraň s lumičem. Takže, kam máme teďka namířeno? Jo, ty seš tady. To by se mohlo slanit, ne? Tady jsem kdesi viděl tu lanovku, super. A odkud vede? Tady od toho. A z vršku té věže, no tak, to je boží. Ale tady někdo jel, ne? Nebo to bylo prase? Ovce? Jo, nějaký dobytek. Tak mi to pravděpodobně... Ne. Uf, ani nevíte, jak jsem se lekl, že pod náma bude propast a já zase spadnu a zabiju se. To by mi bylo podobný. Tak, kde seš ty, pane? 350 metrů, jo? No, že bych šel špatně? Já jdu špatně? No to mi nevykládejte. OK, tak já jdu špatně. Proč ne? Taky se může stát. Pravděpodobně to budeme muset... Kurma, já to obejdu tady má přes tu vodu a pak budeme na správné... Ne, to jsem možná neměl dělat. Ježiši, ty nic nevydržíš, to bych skočila já tohle. To se nepočítá. No, ten ty pan nic nevydrží. Jako postřelí ho tam, vytáhne si kulku nožem, ale nevydrží takhle skok ze 3 metru. O to mi nevykládej. To jsem skákal, když jsem byl malý v jednom kuse. No a pravděpodobně to... Přejdeme tadyma, tentokrát. Co ohýnek, ten nám nehoří. No ale nebudeme se teďka zdržovat tím, aby jsme to tady znova zapalovali. A namíříme si to co nejrychlejším tempem k tady tomu našemu týpanovi, který je kde. No, já si myslím, že jdu dobře. No, to bych prosil. A máme tu dokonce i auto. Jo, takhle. Tady týpan, jo, tak ty to spravuješ. No, to máš blbý. Děkuji, že jsi mi spravil auto. Kde jsi? Kde pak jsi? Jo, tady jsi. Umřeš. Vylez, vystrč tu hlavu. Vystrč tu hlavu a jsi mrtvej. Děkuji za auto, já si přebiju s dovolením. To tak si to mohlo opravit trošku víc, no tak to bylo pěkně hnusný. To jsem myslel, že to aspoň opraví, jo, a oni nic. Oni mě tady jenom nalákají na pěkný auto. Stůj! Stůj, kámo, potřebuju auto. Pojď sem, kam to zase zdrháš? Wow, co to bylo? Vůbec se mi to nelíbí.
Umři! Takové ťavky mi dávat. Wow. Tak, doufám, že jsou mrtví. Já jsem si mrknout, co to tady měl. Ten jeden z těch typanů. Hele. Tyjo, on je nějak divně postřelený, vidíte to? A normálně na ferovku postřelený nad sebou. Hele, já našel bug. Pěkný, no. Pěkný, to vždycky potěší. Ne. Já jsem bez náboju. To je špatný. Jseš mrtvej? Tam asi nepůjdu. Dobře, nechcete mě tam, OK. Já to chápu. Ne. Vypadni. Neřád. To nebyl chytrej tah. To nebyl vůbec chytrej tah, tohle. To nebylo vůbec chytrý ode mě. Ale jako, chtěl by to teďka si vyměnit zbraň, protože v tamte už aspoň mám k ničemu, protože mě nejsou náboje. Když aspoň nebude to nejsprávnější slovo. Jasný, chápu to. Na mě nemusíš hučet, umři. Kde je další? Jo, tady. Ale říct trošku opatrně, jo. 50, kámo. To ti nic neříká? No, vidíš. Tak, co pak máš u sebe pěkný? Doufám, že nějaký náboje taky. Ty by se mi hodili. Vylečíme se. Jo, vytáhni si tu kulku. A příště bych prosil přežít ten pád ze 3 metrů, není to zas tak moc. Tak pozbíráme tady všechny náboje. Umři. Čužiši, on musí přebíjet. On musí zrovna přebíjet. No tak to je asi to nejchytřejší, co mohl udělat. Tak, to je někde ještě další typan. Jo, tak ty si na mě chtěl najet, jo? No to ne, na to zapomeň. Wow, tohle se mi ale líbí. Tohle auto si beru, to se mi líbí. Tak, jasný, to využijeme určitě tu těžkou zbraň a dokonce i dobře jezdí. Tak. OK, strom. Já jsem myslel, že uhne, takže proto se nezastavil. Je tu něco? Praj ne, OK, jedem dál. Tak. Hezky uprostředku cesty. OK, tak tady má asi ne, tady má. Dobrá. No, nevím, kam se nám to zase ten bug poděl. Uchylák jeden, tam se odteleportoval. Jo, tak tady si. Nazdar. Ne, běž tam. Děkuju. Ahoj, máš se? Jsem říkal, že při první příležitosti ho zabiju. Umři, neřáde. OK, tak tohle prej nepůjde. No ne, nesmrtelný, já si to myslel, tak ještě budeme muset chvilku počkat. Je tu něco užitečného? Vidím tu nějaký truhly. Já se do nich obvykle nedívám. $32. OK. Díra, fajn. Dírám se radši vyhneme. A co je tady? Náboje, super, to jsem si mohl nechat tam tu zbraň. No, co už. Soška pavouka, super. Prachy, ty berem. No a co ty pro nás máš? Uchyláku. No tak třikrát mě přitom zabili, no. Tak já za to nemůžu. Chase, don't worry. Look at Keith. Keith? Keith just cries all the time now. Actually, he's become a bit of a drag. Just shut up. No. We got a little history lesson for you. Listen up. Remember Zing He? Zase. With his treasure ships out trying to collect Dobře. Riches for the Mings? Remember him? Yes, Mr. Buxer, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question, answer me back, right? Well, fucking Zing He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold at the Chengyang full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Zing He, ooh, fucking Zing He sinks his little empire in just a few years. What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jays. Very astute. Well, the treasure? Nobody knows where it is. It's not on the boat anymore. And Lin Kong, that fucker's nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody chaps tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is. So best not to all chase. Chin up. Good luck. Já se omlouvám, já jsem ještě teďka pil. No tak očividně tady měl zase další proslov z historie, že máme hledat ten poklad.
že ani Japončíci ho nenašli. Takže se to máme pokusit my, no. Ach jo, já myslel, že otroctví už bylo zrušený. Hustý, mi mám světlo. Tak, to je super. No tak tam nejdu ani za boha. No tak tam nejdu. Ne, tam nejdu. Tam vážně nejdu, tam mě nikdo nedostanete. Výtahy, to se se mnou někde zasekne tady uprostřed. Já tomu nevěřím. Já tomu vážně nevěřím. Okej. Teleportační výtah. Že by? No hustý, ten výtah se umí teleportovat. Super. Jasný. Tak to odtáhni. Proč jsem nedošel sám? Proč já za něho musím dělat tady tu... Hele, kdo to tam je? Já ho vidím. Já jsem ho viděl, toho typa na... Dvojku. Umři! A... Nepříjemný, že? Wow! Tak... To jste mi teda pěkně oplatili, umři! Já ti dám tady takhle po mně házet. Tady tyhle z ty neřádstva. Wow. Ne, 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 ne! Ach jo. No oni po mně normálně si dovolili hodit moloťák. Okej. Okay. Děláme to jináč. Teď se vezmeme brokovnici a prostě vystřelíme. Nebudu si hrát s plamenometem. Minule to končilo taky tak. Co si vzpomínám, když jsem ho naposled měl, tak jsem asi 4x uhořel. Stůj už s tím. Víc už ani krok. Ahoj. Nazdar. Aga je to. To bylo zas těžký. Proč já to musím vždycky dělat tím nejtěžším způsobem? To vážně by mě zajímalo. Granát. Je. Yeah. To jsem si vždycky přál. Co máš ty, moloťák? No ty těch moloťáků máš. A žádný mi ani nedal. Chrd jeden. A po smrti se neumí rozdělit. Wow. Tak pojďte. Ne, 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 ne. Ne, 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 víte co? Víte co, čím se hází ten granát? To jsem asi nehodil nejšťastnějc. OK. Tohle se ale vydařilo. Dobí to rychle. A, děkuju. Můžu sebrat? Děkuju. Tak co pak máte u sebe? Jo. OK. Ten tady něco řval. Tak ho necháme přitom, ať se tady hledá. Doufám, že po nás nehodí další granát. To bych se vážně naštval. Mám brokovnice, jak chcou ty náboje. Tak já je nedostanu, jo. To je pěkně zprostý. Batoh na kořist je plný. OK. Batoh na kořist. Co vyhodíme? Soška pavouka, zahodit, ano. Pilulka, nebo co si je tady figurka, zahodit, pilulka dokonce. Zahodit. Zahodit. OK. No a hned máme místo, to bylo rychlý. Tak, uvidíme, jestli nám to teďka sebere ty náboje, nebo jestli to nezávisí, ne, nezávisí to na tom, OK. Tak se vrkneme, co má pěknýho. Peníze bych bral. Tak. Tady nic. Tady nic, tady je další ten. OK, ale to bych na ně mohl hodit, ne? Jo, jo, to bych mohl, to bych mohl. Háreček! Bum! Já taky ne, je celkem zima venku. Tak vezmu si lékárničku. Se vždycky hodí. Jsem někde se zabugnul v té textuře, pěkný. Proč oni vždycky musí být všude první? Umři! Čužuši Kriste. No klidně se můvuj. To ti nepomůže. Už zase? Oni normálně vždycky takto po mně musí jít z ostra. Chytej. Granát. Tak to byl jenom kámen. OK, škoda. Aspoň jsme to zkusili. Jo, tohle je granát. Chytej. Děkuju. No konečně. No auto určitě bylo. To beze sporu. Granátem dostat po hlavě. Hele, další. No tak to se vyplatí. Tady granátama můžeme plýtvat. Tak. Co
co máte pěknýho. Peníze ty beru vždycky, se vyplatěj. AKčka, ty zrovna nepotřebuju. Náboje mám myslím do AKčka všechny. A zajímalo by mě, co oni tady dělají, protože jsou tu vždycky první, už i minule. Normálně byli první. Hele, tady nějaká bedna, tak do té se ještě mrknu. Co tady máte za poklady? Peníze, no tak to si nechám líbit. A co máš ještě ty? Já vím, že batoh na kořist je plný, ale já sbírám jenom ty peníze, ty mi stačí k životu. Tak co pak máme? Wouč. OK. Tak tyhle ty paní to berou nějak zodpovědně. Zkusíme hodit šutr, odlákáme je. Ne. Takhle. Tak to prej taky nepůjde. OK, tak tím mě asi zrušil celkem rychle. Wow. Zkusíme se nalákat sem. A zkusíme to nechat na naší staré dobré brokovnici. Wouč. Tak tady taky není dobrý stát. OK, protože ten mě jinak sejme. Ten mě sejme jako nic. Jo, dobrý, ten je dole. Tam je potom další. By mohl být taky dole. Tak co? Ještě jeden tam je. Ještě jeden tam je a to taky brzo sejmem. Umři neřáde. Tak vy taky, pánové. No tak. Hodíš to tam tak daleko? Ne, nehodí. Blbý. Přebijeme si, doufáme, že nepojou ze zálohy, když to by snad neměli. Tak, já to zkusím takhle nějak přeběhnout. Doufáme, že tenhle ten nezaostří. Přizřepni si. Tak, děkuju. Tak, tady tohle z toho musíme zabít, neřáda. A musíme se hlavně vyléčit. Takže to bych chtělo určitě. Vyléč se, dělej. A dolů. A chce to tu první zbraň. Tak, umři už. Tak, tohle z toho, takhle to nepůjde. OK, takhle to nepůjde. Takhle to prej nepůjde, takže. Musíme se vyléčit. To bych chtěl určitě. Tak se vyléč. Jelej. Proč se neléčíš? OK, nechce, dobře. Dobře, já to beru. Jo, proč si tam hodil ten shooter, to vážně nechápu. Ale dobře. Tak. A jsme bez tohohle. Bez AKčka, bez návoju. Takže si tady pozbíráme zase. Super. Tak aspoň, že takhle to můžeme udělat. A máme moloťák. Vím, že tam nedostřelíme, takže to je blbý. A sejmuje takhle. Chtěl vzít aspoň tu jednu sniperku. Bych mu mohl opětovat palbu. Ne, tady to nesejmu. Je bez šance. A co tady tohodlen z toho? Jo, ten je dole. Dobře mi. My jsme ho sejmuli. To je pěkný. To se nám povedlo. A dostaneme se nějak nahoru na ty barikády? Ne. To musíme oběhnout, OK. A tady to bude pravděpodobně už úkol pro brokovnici. Tak. OK, pěkně nenápadně. Wow, odkáď. A chtěl by se to vyléčit a celkem rychle. Ne, OK. OK, to nepůjde? Dobře. Umři. Žádný takový. Na to zapomeň. Tady je další. Já viděl. A to je zrovna ten obrněnej. To je zrovna ten obrněnec. Umři. Wow. Tak. To je dost blbý, takže si oběhneme zase. Umři. Tohle nemohl rozdejchat. OK. Záložní plán. Grillujeme. No, vidíte, já si říkal, že ten plamenmer k něčemu bude. Takže, v brokovnici už nemáme náboje. Takže, vezmeme si peníze a chtělo by to vzít si tu jeho zbraň. To je to? No, děkuju.
Tak. A tady je další typan, tak to sejmeme. Tak a je to. No a zaběhneme si tady už jenom našemu pointu, že by tady. Mhm, tak ještě dál, bez problémů, v pohodě. Akorát je špatný, že nemáme brokovnici. To mám brokovnici rád. Wow, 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 wow. Ne, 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 ne. No tak to je pěkný. To je úžasný tohle. Takže že bychom to museli udělat celý znova, to doufám, že ne. OK, takže aspoň takhle. Já si vyléčím. Tak. A ty umři. Neřáde. Ty sloupky by tu asi měly zůstat. Já bych to tak typoval, protože jestli my je odbouchnem, tak to bude dost blbý. Tak se nám to tady celý zřítí. Vybouchni, tak. Dobře, ty. Další. No, to právě že jo. Tak. Ty umři. A kde je tady typan? Tady je typan. Tak, opatrně, hlavně ne ty sloupky. Opovažte se mi tady chodit na sloupky. A ty mi tady neagruj. Wouč. Hlína je nepříjemná. Tak, máte tady někdo brokovnici? Bych si jako celkem rád vzal. Ne, akáčko. Nic. Akáčko. No tak to je úžasný. Tady nikdo nemáte brokovnici. To je špatný. Tady je odstřelovačka. Jsem k tomu, že... Akáčko. No, tak jako... No, vezmeme si tady tohle z toho. Vezmeme si odstřelovačku. I když moje schopnosti s odstřelováním nejsou zrovna nejlepší, já nejsem dobrý odstřelovač. Jo, jasný, tady zase otevírat si tenhle ten vchod. To už známe. OK, a vezme si plamenomet, kdyby tam někdo byl. To je vždycky bezpečný. Ahoj. Ahoj, plaze. Umřeš. Říkám, že umřeš, tak umři, děkuju. Já říkal, že plamenomet je vždycky bezpečná zbraň. Buď brokovnice nebo plamenomet. Ne, není to děsivý, proč? Tak, skočíme na tu želvu. No, ty jsi to přežil. No, tak to ti musím zatleskat, kámo. A předtím si to přežít nemohl, že? Slepá ulička. No, mně se tak slepá zase nezdá. Tady bude určitě nějaká kulišárna. Pravděpodobně tady ma zase propadneme, že? No, mně se to moc nechce aktivovat. No, ale dobře. Co se stane? OK. To vypadá nadějně. Vezmeme si zase náš plamenomet. Tak. A zkusíme to rychle proběhnout. Protože už nás trošku tlačí čas. Umři. Tak, je to trošku sadistický, ale nic jste neviděli. Pšt. Tak. Tam jsou bedny, doufám, že tady nebudou. To není vůbec děsivý. To jsem úplně čekal. Tak, wow. Hop. Tak, no přeskoč to. Hlavně to přeskoč, prosím tě. Tak, hele. To je nějaká složka. Složka. Složka typana. Ty umřeš, kámo. Grillujeme. Tak, dobrý. To je nějaká složka, to se vyplatí. Proč tě slyším furt syčet? To je nějaký had. A já se úplně strašně leknu. Můžu ho nějak tady zaměřit tím? Tím? Já totiž zrovna nerad bych potkal hada, já je nemám rád. Ne, on tam byl v tom zeleným, já věděl, že to tady mám. Takhle to. Ne, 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 uhas to, uhas to. Rychle, uhas to. Ne, díky bohu, fuj. Jsem se ještě zapálil, no tak. Jako, všichni víme, že jsem zapálený do téhle hry, ale až takhle bejt nemusím. Tak. Co je tady? Aký oltář, dobře, na tom bych asi stát neměl. Tak.
OK, tak tady bych s plamenometem jít neměl, takže vezmeme těžký kulomet. Já s tom mám, kámo, taky špatný pocit. Strašně špatný pocit. Tak uvidíme, jak to s náma dopadne. Zdá se mi to, nebo to zrychluje? Možná gravitace. Teď to spadne, že? Teď to spadne. Spadne, ne? Jo, to se dalo čekat tohle. Ou. Tou kládou dostat po palici, to by mohlo bolet. A tady zase nás budí ten uchylný typan, ne? Jak to tak známe? Ne? OK, tak ten tu není. Ale mám nějaký zamlžený tady vidění, což se mi vůbec nelíbí. Tak, ty to celý spadne? Ne? Dobrý. Žijeme. Já jsem říkal, že z toho mám taky špatný pocit, kámo. No, tak jak to viděl, že tam se ven nedostaneš. A proč já zase slyším hady? Kde pak si, háďátko? Já si tě najdu. Ježiši Kriste, oni nejsou vůbec vidět. Fuj, já se vždycky leknu. Je neskutečný tohle, co ti hadí. Ne, drž se. Tak. Teď to musím asi takhle projít, že? Jo, viděl bych to, že jo. Teď nám hoří oheň a ten se nezapálil já a další had. Kde seš? Neřáde. Já si tipuju, že je zase někde přede mnou. Jo, já z těch hadů brzo začnu mít noční můry. Hlavně se dohýluj, tak, v pohodě. A jak bychom to mohli udělat? Tak máme tady ten těžký kulomet. Tak ty pak seš hade. Jo, to seš jenom ty. Tak to je v pohodě. Jak je to jenom varan, tak to mě nevadí. Tak já už se lekl, že to zase bude další had. Slyším hada? Ne, neslyším, dobrý. Mám jenom halucinace. Zase tady něco používat. Se divím, že to ještě není zarezlý a že to funguje. Další kus, no, super. OK, jdeme pryč, jasný. Jsme zvyklí, že vždycky, co mi tady přijdeme, tak to jde k zemi. OK, tak, jo, teď dramatický pohled. Proč několik století to tady vždycky přežije a pak přijde nějaký Američan a celý to tu musí spadnout. OK, dobrý, z toho mám špatný pocit. Tady brzo dostaneme šutrem po kevuli a to nebude vůbec příjemný. Tak, no, dobrý. V pohodě, šup. Tak, paráda. Zatím se nám to daří, zatím žádným šutrem jsme nedostali. To se počítá. Jo, tady nám to odpadává. Tady to přeskočí, jo. Dělej, nahoru. Tak, hodnej. Aspoň něco se ti povedlo. A tady bílý světlo a vsadím se, že jakmile vylezeme, tak tady zase bude ten uchylný týpek. Jak on se jmenuje? No? You put a tracker on me, didn't you? Well, you're my favorite pupil. Hey, stay away from me. Přesně tak. Are you calling the shots now? Is that what you're doing? Hector, apparently I'm no longer calling the shots, so dismantle everything and slit Keith open from there, got the chip. Wait, to wait. Je teda drsnej a uchylnej. What's that, mate? You're calling the shots. Hector, good news. Apparently I'm back in charge. Yes, don't get key. To není normální, tenhle týpek. So, any close to finding me knife yet? I'm almost there, I think. Almost there, sir. What, are you serious? All right, almost there, sir. To není fakt normální, tenhle týpek. Put the compass piece in. Tak, máme další díl kompasu. Right then. To je fajn. I'll start off then, shall I? Keep safe. Tak OK, tady máme ukládání. Takže já vám děkuji za zhlédnutí, protože to bude vážně všechno. Já už jsem úplně vystresovaný, mě buší srdce od tady len z těch, co to tam byli, hadi. Nemám rád hady. Ne, že bych je neměl rád normálně tak v přírodě, ale když tady prostě jdete takhle, je tam stejný povrch a teďka had tam po vás vyskočí, není to příjemný. Já ještě nemám rád hororové hry, ani lekačky, ani nic takového. Takže, ale nebudu to zdržovat.
Děkuji vám za zhlédnutí, určitě napište do komentů, jak se vám tahle série líbí, snažím se to teďka podávat takovým trošku novým stylem, trošku lepším, doufejme i. No a budu rád za sdílení, like, koment, jak jsem říkal, a uvidíme se příště, mějte se.